Stellen Sie bitte dieses Formular auf. Vyplňte prosím tohleten Formular. Musím jít hned lékaře. Počkejte chvíli. Pojď, Gary. Děkuji. Wo ist Dr. Mixter? Co to máte? Na toll. Was habt ihr da? Stichwunde, linke Brust. Hodná rána. Do pravého prsa. Pár řízných rán ještě. Přes mě ještě kávu. Lori. Ukaž, co to máš. Ztratila si hodně krve. Musím udělat krevní zkoušku. Kdy jsi měla poslední tetanovku? To nevím. Geben Sie mir mal ein paar 3-0-Nylons, ne? Und eine 3er-Nylon. Bitte, ja, Konjekte. Warum klingt ihr nicht? Nein, bitte betäuben Sie mich nicht. Okay, ganz ruhig. Nein, bitte, ich bin ja nein. Bitte, ich will aber nicht betäubt werden. Nein, ja, nichts, Injekte.